Jsou tu prázdniny a tak rodiče řeší problém, co s dětmi. S tím jim již několik let pomáhá základní škola U Picelány a její bývalý žák Petr Jiříček. Ten se svými kolegy již po čtvrté uspořádal dva příměstské tábory. Na každý turnus se přihlásilo téměř 50 dětí, nejen žáků školy, ale i nové tváře. Program byl letos zaměřen hlavně sportovně a nesl se v duchu táborové olympiády. Děti pod vedením zkušených vedoucích plnili úkoly, u kterých se hlavně bavili. Nechyběla ani každodenní rozcvička. Zmrzlina. Opékání a závěrečné posezení s rodiči. Hlavním cílem táborů je, aby si děti hrály, hýbali se a poznávali nové kamarády. Tyto aktivity finančně podporuje i město Úpice. Za dětmi dorazil i pan Michal Sirka, který si s nimi zahrál několik her a po oba turnusy zavítala do školy paní Pavlína Janzová ze záchranky se svými kolegy. Děti si prohlédly sanitku a vyzkoušely první pomoc. A hlavního organizátora Petra Jiříčka jsme se zeptali, proč se rozhodl tábory pořádat. Před 5 lety jsem pomáhal u kamarádů v Rovnici nad Labem na příměstském táboře, kde jsem se poprvé setkal s prací s dětma. A začalo mě to bavit, říkal jsem si, jestli něco takového máme tady u nás v Úpici. Skonzultoval jsem to s mamkou, shodli jsme se, že tady asi nic takového není, tak jsme to tady před 4 lety rozjeli. A od té doby se nám celkem daří, máme teďka už 2 turnusy každé léto a zájem od rodičů je stále větší a větší. Letošní rok byl zaměřený na olympijské hry, protože se i aktuálně konají ve Francii. A zároveň bych chtěl ještě poděkovat sponzorům, jako je město Úpice, pan Lelek a základní škola Úpicelány. A paní Čelko, proč tady vlastně pořádáte tenhle ten tábor, když můžete odpočívat doma? Tak jsou k tomu 2 důvody. Hlavně pomáhám svému synovi a potom mě hrozně těší, že tady máme naše bývalé žáky, které jsme si vychovali v parlamentu a oni nám už několik let z tábory pomáhají. Takže jsem za to moc ráda a jsou hrozně šikovní. Kolikáte tady si? Jsem zde každým rokem, tento rok po třetí a velice mi to tady baví a jsem zde jen proto, že mi tak paní učitelka Jiříčková vychovala. Já už tady jsem po několikátý, ale dřív jsem tady chodila jako dítě a úplně od začátku, ale tím, že už jsem vyrostla, tak jsem tady jako vedoucí a chtěla jsem to strašně zkusit, takže jsem dostala tu možnost být jako vedoucí a jsem za to ráda. A baví tě to? Jo, baví mě to, ta práce s dětma, ale občas jako mi to jde na nervy, ale jinak je to super. Líbí se ti tady? Ano, líbí se mi tady. Hodně. Líbí se mi tady nejvíc, že si s kamarádkama hrajeme a že blbnem. A co tady děláte? Hrajeme tady hry, blbneme s kamošema a sportujeme a když něco zapomeneme, tak musíme za to dělat dřepy. Hrajeme různé hry a sportujeme. Ráno máme rozcvičku, odpoledne hrajeme vybiku a jíme. A po kolikáté tu jsi? No, jsem tu každý rok. Tak asi tak po třetí, po čtvrté. Po třetí. A chutná ti tady? Jo.
Slyšeli jste sami, dětem se na táboře líbí. Některé se vrací již po několikáté. Takže za rok opět na viděnou na Lánech. Pro televizi JS Natálie Bydlová.